Tak takhle vypadá cyklistické ráno 2. října v přístavu na Korčule. No a když je to Dalmácie, tak samozřejmě Hajduk. Někteří z nás už se připravují. Vesničku Pupná, krásně se to tam klikadí, ta silnice, báječní výhledy. No a všechno už se to pomalu rozjíždí. Je asi 9:45. A naše grupa už se blíží do přístavu. A teď je tam porada kudy pry. Martinka tady vybírá, co by si a neví co. No a tohle všecko máme za sebou, myslím prohlídku z dřívějších let. Tak tady jsme ještě na Korčule přístavu. Takových obrovských kruiserů je teď na Korčule několik. Francouzi, Holanďani, Italové, síla lidí. No a to už pomalu opouštíme Korčulu. Silnice se začíná zvedat a začne to řina neskutečná. Tak. Kolona mi mizí tamhle za zatáčkou. Mně to nedá, abych nenatočil zřejmě poslední pohled do toho Korčulského zálivu. Takže proto já furt stojím. Dostal jsem mi radat, že pořád stojím a točím a fotím a zdržu. Tak to musím zatím zabalit, ale netoč tu nádheru. Už jsme v tom Krpálu od moře nahoru k čemu, Marti? K Blatu? Do Pupnatu. I Marti slezla, už nemůže. Mě taťka furt nadává, ať nefotím a netočím. Děda na každý 10 metrů. A sám tady fotil tyhle ty komíny. Tenhle ten Krpál už máme za sebou a moze nám zůstalo tamhle v dálce. 105 metrech nad mořem je krásný vzduch. Ale podél těch baráků jsme jeli a takhle jsme to Krpálem švihli nahoru. No, Láďa mě nevidí, tak můžu točit. Tohle už jsme 250 metrů nad mořem. Během asi 2 kilometrů. Odtamtud jsem se vybatulil. Tady odpočívám. Tohle to mě ještě čeká. Snad tam na mě mládež v Pupnatu čeká, nebo jeli možná až k moři. Tu jsem já. Evo, no. Tu jsem já, neznám od jako Putnat? Putnat. Ova gospodica desno govorila. Gospodica hvala. Govorila 200 metara od Putnata. No, neznám. Ne, řekla jsem 20 km. Ja. A to mě dobilo.
srdce mi bacilo. Tak, iz Češke zdravíme do Hrvatska, super zemla. No, jsou, oni jsou za brodom. Jdu do Vela Luky a tam mi idem sa bicyklom. Ali ne danas. Danas? Do Vele Luke. Do Vela Luky. Sa bicyklom. Tak, vidimo se. E, i još ja jedna to... stvar. Evo vam pozdrav iz Amerike. Tak. Ja sam iz San Francisco. San Francisco. Pa da. Evo mislim, pozdrav iz Njemačke. Iz Njemačke? Da. A koji Hrvat ne je u Njemački ili u Australiji ili u, ili negde, negde inde? Da. Je, no to je nešto. Ušli su nas kad... A tu už projíždíme Putnatem. Tady je nějaká konoba maté, ale tam nepojede. I mají kostelíček hezký. No, s těma bláznama se tady ani nedá zastavit. A pokochat. Tady projíždíme takovým krásným úrodným údolíčkem. A už se blížíme k vesničce Čara. Jo. No, a jak říká Láďa, tlak klesá. Tak uvidíme, co bude zítra na Visu. No a to už je před námi ta vesnička Čara. Opravdu čarokrásné. A to je kostelíček ve vesnice Čara. A tamhle vedoucí výpravy přemýšlí kudy dál, trošku začíná nabývat na provoz. Takovýhle nádherný polička jsou kousek za vesnicí Čarou směrem k moři. No to je neskutečné, jak to mají krásně upravené. Smokvica, ano, před Smokvicí. Taťka to tam správně vyčí. To už jsme vjeli do Smokvice. Taky krásná vesnička. Hodiny jim evidentně nejdou teda. V téhleté krásné zatoce se nachází vesnička Brna. A to je další část té krásné zátoky. No a je 14:30, tuším, že neděle. A já jsem nechal Láďu s Martinkou tamhle na tom poloostrůvku u té chatičky. Budou ještě odpočívat, kupat se. A já pokračuju dál. A asi dáme na modlení. Asi už to máme za sebou. Doufejme. Kde se loudáš, prosím tě? Ježi, tady ty jsi pojel. Martinka už nám objednávala pivo na kraji. Ty jsi jel 20 minut dřív než my. Tak. Paní sousedka z autobusu už to má taky za sebou. Zachránila se vám dědečka a jo. Teďka mě za to veme po hlavní silnici. Jo. Tak Martinka tady čeká, jak dlouho? Nevím, ale vím, že jsem spala. Spala jsi? To je hezký. Pod námi leží blato. A jak říká Láďa, tak jsme nastoupali 250 metrů vejškových proto, aby jsme sjeli zase dolů. Pod námi je blato jako na dlani, teď už opravdu. A tamhle FC Blato, nevím proti komu, hraje fotbal. Tak. A hraje se tu nějaký fotbal, ale nevíme, kdo to je. Máme kolik? 17 hodin 28 minut. Už jsme v Luce, i kapitán rádi a dosta rádi. Kola jdou na palubu a budeme odpočívat.